Ahoj, vítejte u nového videa G Suite pro vzdělávání, což je skvělý nástroj na výuku na dálku. Já jsem Matěj, je mi 17 a v dnešním videu vám ukážu, jaké mobilní aplikace můžeme využívat při našem vzdělávání na dálku. Nejdříve si do našeho telefonu musíme přidat úplně nový Google účet. Ten Google účet, který jsme dostali od naší školy, to znamená ten náš školní, přes který se přihlašujeme do Google Classroom. Všechny aplikace, které si dnes budeme ukazovat, si můžeme stáhnout na Google Play, popřípadně Apple Store. Při prvním zapnutím aplikace Google Classroom se nám zobrazí tato obrazovka. Zvolíme začít, vybereme náš školní e-mail, a po úspěšném přihlášení zde vidíme všechny kurzy, ve kterých jsme již zapsáni. Kliknutím na konkrétní kurz se dostanu do jeho detailu. Nejdříve se nacházím ve složce Stream. Co to je Stream, to jsme se vysvětlovali v prvním úvodním videu. V dolní části obrazovky vidím jednoduché navigační menu, ve kterém se můžu přepínat mezi streamem, prací v kurzu a lidé. Nyní si pojďme ukázat, jak můžeme na mobilu odevzdat domácí úkol. Vybereme úkol, který chceme odevzdat a kliknutím na šipku zobrazíme naši práci. V tomto okně můžeme přidat například soukromý komentář. Nyní pojďme odevzdat úkol. Výhodou odevzdávání úkolů na mobilu je to, že rovnou náš úkol můžu vyfotit. Zvolíme přidat přílohu a vyfotit. Nyní počkáme, než se naše fotka nahraje. Můžeme také přidat další přílohu, například vytvořit nový dokument. A nyní stačí kliknout na odevzdat. Nyní se nám zobrazí okénko, jestli chceme úkol opravdu odevzdat, a klikneme na odevzdat. Abychom se dostali do hlavního menu, kde se můžeme například přihlásit do dalšího kurzu, klikneme vlevo nahoře na tři čárky. Nyní se nacházíme v základním navigačním menu. V horní části obrazovky klikneme na kurzy a dostaneme se na domovskou obrazovku. Z dalších možností máme na výběr například kalendář, ten si ukážeme za chvilku, a oznámení. Na této stránce vidím všechna oznámení. Můžu si například zvolit, abych viděl jenom nepřečtené. Kliknutím na konkrétní oznámení se dostanu na konkrétní úkol či materiál. Další kolonkou v navigačním menu je k dokončení. Na této stránce vidím všechny úkoly, které ještě musím dokončit, nebo už dokončené jsou. Můžu si také zvolit vpravo nahoře filtr a zobrazit všechny úkoly například jenom z matematiky. V dolní části obrazovky vidíme několik dalších kolonek. My si ukážeme například nastavení. V nastavení si můžu například přidat fotku nebo nastavit oznámení. Tady si můžu zapnout, z kterých kurzů chci dostávat oznámení. Například pokud nechci dostávat oznámení z matematiky,
stačí se jej vypnout. Nyní se pojďme podívat na již zmiňovaný kalendář. Doporučujeme si stáhnout aplikaci Google Kalendář na Google Play nebo Apple Store. Kliknutím na ikonku kalendář se nám otevře již naše nainstalovaná aplikace Google Kalendář. Při prvním spuštění se mi zobrazí tato obrazovka, kde vidím všechny události, které mě v blízké době čekají. Kliknutím na šipečku vedle měsíce v horní části obrazovky se mi otevře navigační menu, díky kterému se můžu pohybovat v rámci dnů v měsíci. Pokud se chce dostat na dnešní den, stačí kliknout na ikonku kalendáře v pravé části obrazovky. V levé části obrazovky vidím tři čárky. Je to stejné navigační menu, jaké jsme viděli v aplikaci Google Classroom. V tomto menu si můžu například zvolit rozvržení obrazovky. Například den, kde vidím pouze události, které mě čekají dnes. Dále například 3 dny, týden nebo měsíc. Pokud hledám nějakou konkrétní událost, stačí kliknout na vyhledávání a vyhledat ji. Nyní jsme úspěšně vyhledali naši událost. Stačí na ní pouze kliknout a zobrazí se mi její detail. V tomto detailu vidím, že se jedná o online videokonferenci, protože se zde nachází odkaz na videohovor v rámci Google Meet. Vidím zde jednoho hosta, kterým jsem já sám. V dolní části obrazovky vidím menu, jestli se zúčastním či nikoliv. Kliknutím na ano se mi událost plně přidá do mého kalendáře. No jo, ale jak nějakou událost můžu sám vytvořit? Stačí jednoduše kliknout na časové okénko, kdy událost chci vytvořit, nebo v dolní části obrazovky na ikonu plus. Nyní kliknu na přidat název. Pokud mi nevyhovuje daný čas, můžu jej upravit. Můžu také přidat další účastníky videokonference. Dále můžeme přidat místo, upravit upozornění nebo přidat odkaz na videokonferenci služby Hangouts Meet. Dále můžeme upravit barvu a přidat popis. A poté stačí kliknout vpravo nahoře na uložit. Nyní se nám zobrazí tabulka, jestli chceme poslat pozvánku e-mailem a zvolíme poslat. Nyní se pojďme podívat na aplikaci Google Meet. Aplikaci Google Meet si můžeme všichni stáhnout na Apple Store nebo Google Play. Poté stačí kliknout na otevřít. Na začátku je důležité povolit nahrávání videa, mikrofon i kameru. Před vstupem na online schůzku si vždy vypněte mikrofon, abychom zbytečně nerušili. Pokud jsme přihlášeni pod stejným účtem jako na Google Classroom nebo kalendář, již zde dole vidíme nadcházející události. Kliknutím na událost se mi zobrazí několik možností, například připojit se ke schůzce, informace o sdílení, přílohy nebo popis. Nyní mohu kliknout připojit se ke schůzce. Nyní jsem se úspěšně připojil do videohovoru.
aktuálně vidím, že jsem tady pouze já. Uprostřed obrazovky vidím jednoduché navigační menu. Kliknutím na ikonu lidí se mi zobrazí všichni účastníci videokonference. Kliknutím na prostřední ikonu se mi otevře chat, kam něco mohu napsat. A třetí ikona značí informace o videokonferenci. Pokud chci začít mluvit, stačí kliknout na obrazovku a odmutovat si mikrofon. Teďka mluvím do videokonference. Pokud chci videokonferenci opustit, jednoduše kliknu na prostřední tlačítko. Připojit se na online schůzku můžeme také prostřednictvím našeho kalendáře. Stačí zvolit schůzku, na kterou se chci připojit, zobrazit její detail a zvolit přidat se k videohovoru. V pravém horním rohu vidíme také tři tečky. Kliknutím na tyto tečky si můžu například přepnout kameru, zapnout titulky nebo sdílet obrazovku. Nyní se nám zobrazí okno, že pokud sdílíme obrazovku, všichni účastníci videokonference uvidí to samé, co my. My zvolíme zahájit prezentaci. Dneska jsme se podívali na to, jak na našem mobilním telefonu můžeme používat aplikaci Google Classroom, kalendář nebo Meet. Více informací nejen o vzdělávání na dálku najdete na webu growyevgoogle.cz/proškoly nebo na webu growyevgoogle.sk/proškoly. Budeme se na vás těšit u dalších videí.